Můžu se ptát, kdo z vás mě zná, nebo ví... Čtyři. Dobrý, no. Tak jo, můžete mezi tím googlit. Tak, jsem komiksový kreslíř, komiksový autor. Vydal jsem už u nás něco přes 60 samostatných komiksů. Takže mám za to, že vím jak na to. Jo? Prezentace. Nevíš, to jiný počítač? Nevím. Jde o to, že mám interaktivní PDF a já potřebuji, aby fungovalo. Jo? A já se k němu takhle jako neklikám. Potřebuji vidět, na co klikám a takový věc, jestli to půjde. Je to tam v koření ten gamebook. Jo? Tak. Tak. A já jsem si pro vás právě připravil interaktivní prezentaci, což bude absolutně nejnudnější asi prezentace, kterou jste tady viděli, skládá se prostě v podstatě jenom z nápisů a to, co vám chci tady předat, nebo to, co vám chci tady vyprávět, jsou moje 25-leté zkušenosti s vydáváním komiksů a jak toho dosáhnout, nebo co třeba vůbec jako nedělat, abyste nějakým způsobem mohli třeba přeskočit nějaké ty moje zkušenosti a nemuseli jste si tolikrát nabít držku jako já. Proto právě to mám připravený tak, že tam mám rozcestník a vy si sami budete klikat, co vás zajímá, o čem si budeme povídat, pak se třeba jako můžeme vrátit a zase se vydat nějakým jiným směrem. Jo? Ta hra nemá žádný cíl, žádný poklad nenajdete, jen tady nějaké zastaralé moudrosti, co se o tom nějakým způsobem můžete dozvědět. Vydal jsem komiksový náčrtník, který tam před chvilkou byl, kde jsou vlastně potom postupně zhrnutý všechny ty moje zkušenosti. Ta učebnice je o tom, že vás provede od prvotního nápadu přes opravdu tvorbu toho komiksu, scénář, náčrt. Jo, to je to takhle? Jo, mělo by. A Míš k tomu? Připojím tam tuhle. Jo. Od prvotního nápadu přes scénář, náčrt, kontury, barvy, až k jednání s vydavatelem, jo, třeba. Co si připravit na prezentaci před vydavatelem, o čem mu povídat, co mu nedávat, protože je to zbytečný a podobné věci. To tam všechno tady v této učebnici je. Moc děkuju. Takže. Co jsem proved? Tak, mám to rozdělení takhle. A prosím vás, tady tohle už mám vyzkoušený teda na lidech, takže jo, dělal jsem pokusy na lidech, přiznávám. Takže já vím, že se všichni budete chtít vydat sem. Ale zase já vím, mám tady zkušenosti v Akikonu, že vy tady všichni kreslit umíte. Vy víte, jak na to. Jo. Kdo by se chtěl zabývat kreslením komiksů, ilustrací, prostě výtvarnou tvorbou vážně? Kdo by z toho chtěl mít super, les rukou, dobrý. A teď zvedněte ruku, kdo ví, kolik si za to vzít peněz. To je to úplně to nejnudnější. Děkuju. Jo, jedna ruka. Je to úplně to nejnudnější, ale to je úplný základ. Aspoň jako nováčci, když si děláte jméno, tak samozřejmě budete ze začátku kreslit pod cenou. Důležité je vědět, že to je pod cenou. A důležité je si uvědomit a nastavit si svoje workflow tak, aby bylo dlouhodobě udržitelné. Takže vím ze začátku, že je to něco za něco. Budu tím trávit moře času, protože si budu to jméno. Ale v okamžiku, kdy už budu mít něco za sebou, dvě, tři knížky třeba, nebo které budu jako ilustrovat, nebo něco, co už můžu tomu
tomu inovatori ukázat, tak v ten okamžik já musím nastavit cenu tak, aby se mi to, abych aspoň neprodělal. Tak, takhle, kdo si umí vypočítat svou vlastní výplatu? Předpokládám, že většina z vás chodí do práce. Tak, dva lidi? Tři. Prosím? Já nemám výplatu, ale ve den. A můžu se tát, jak se živíte? Já jsem grafik. Vy jste grafik a nemáte výplatu? No, nemám výplatu. Typický český grafik. No? ne, vy jste na vlastní noze. No. Tak není pravda, že nemáte výplatu. No, dneska samozřejmě. Jako... Jo, ale teď jde o to, jestli si umíte spočítat. Jo, plavete. Plavete, že jo, a to. Tohle je jedna z těch důležitých věcí. Jak si třeba spočítat ty peníze. Potom řešení třeba vztahu mezi vydavatelem, mezi kolegy, mezi jako mezi vámi a čtenářem. A podobně. To jsou všechno docela nosní témata. A já bych třeba i od vás strašně rád slyšel nějaké podněty, které by mi dali něco k tomu jako přemýšlení, jo? Cenotvorba. Potom ty technické věci, programy, pomůcky, analog proces. Tam je možný docela dobře, že třeba zaostávám. A to bych třeba rád třeba od vás slyšel, co vy používáte pro své. Já vám řeknu, jaké programy používám a co s nimi dělám a co s nimi nikdy nedělám, ale je pravda, že já už jsem dinosaurus, jo? Takže já mám nastavený nějaký kurzus, kde vlastně jde o to, když jste na volné noze, tak jde o to strávit nad každou prací co nejmenší čas, co největší peníze. Je to takový pragmatický, krutý, tvrdý, ale tak to je. Jo. A toho se budete snažit vždycky dosáhnout. Jo, můžete jako nade mnou ohrnovat nos, ale pokud to chcete mít dlouhodobě udržitelný, nevyhořet, tak tohle je to nejdůležitější, co si musíte nastavit hned na začátku, co začnete tvořit. Tak, a teď mi řekněte, kam se chcete vydat. Ty jsi už vyhořel nikdy? Pravděpodobně nevím, co to je. Byl jsem třeba unavený, že se mi na to týden třeba nechtělo koupat. Na kreslení nebo tak. Ale myslím si, že nějaký jako, fakt jako vyhoření, co mi popisují kolegové, tak to jsem fakt nezažil. Jo, občas ucítíte únavu, máte toho dost a tak, ale to se dá za týden spravit, prostě se na to na týden vykašlete. Je to, vyhoření je dobrý téma. Jo, já to prostě řeším tak, že nemám jenom jednosměrnou práci. Já dělám komiksy, kreslím je, vymýšlím je, ale taky do toho dělám grafiku, sázím knížky, hraju divadlo. Takže se musím učit celkem dlouhý texty. Hraju teda velice špatně divadlo, ale to mě nezastavilo. Snažím se dvakrát týdně do posilky, když nejsem zrovna nemocný. Takže tohleto, když jako střídáte, jo, takže když nemám teďka jako fakt nic vymýšlet, žádný příběh, nemůžu si sednout a čekat, že mě něco napadne. Jo, to tyhle ty věci vlastně jako chodí sami. Nápady jsou plachy jako lišky. Jo, jak na ně dupnete, tak oni zdrhnou. Ale když jim necháte díru v plotě, tak oni si pro tu slepici přijdou. Tak nějak to je s těma nápadama. Tady někdo vyhořel z vás? Jak jste to řešili? Nikdo nevyhořel. Říkal jsem, jako více o tom mluví, než se to prožívá, asi bych řekl. Jo. Tak jo, tak kudy se vydáme teda tím gamebookem? Některé ty cesty jsou velice krátké. No. Prakticky nebylo.
Prakticky, ale protože jsem vás přesvědčil. No, tak ne, on to je už pravdý, že jo. Bez toho tak a teď se dostávám na Mělčinu, protože tam jsem se ještě nikdy nedostal. Jo? Já jsem ještě nikdy jako nikoho nepřesvědčil, takže já předpokládám, že to bude výměna informací, jo? Prosím vás, protože kdo ví jak. Tak a teď co? No? Cenotvorbu určitě. Co tam mám pod tím? Já už si to totiž nepamatuju, co jsem tam nedal. No, nedělej pod cenou, to je fakt dobrá rada, ne? Co? Stačí, ne? Co? Pak tady mám rozcestní fakturace a daně. A nevím, co tam je. Cena. Jak si vypočítám rozumově, kolik si říct za obrázek? Nějaký standard, ideálně, aby mi ho to pokrylo. Tohle je právě něco, co vám nikdo neřekne. Já to beru tak, že se musím spočítat náklady, které na ten obrázek nebo na tu danou práci mám, rozložit do nějakého času, to mi dělá ten základ té cenotvorby, plus teoreticky nějaký násobek, v závislosti na tomu, jakýmu zákazníkovi co dělá. Jo, napočítal jsem tři nějaký. Jo, nic určitýho. Jo, to asi si spočítáme, no. V případě, že třeba začínám a mám jinou práci, kterou třeba dělám celočasově, tak si spočítat, jak dlouho budu na tom obrázku třeba trávit čas. A potom vlastně, vzhledem k tomu, že vlastně nebudu pracovat v té práci na tom obrázku, tak to dát o něco víc, než bych si viděl dělaný tím normální práce. Fajn, ale když jsem se zeptal, jestli si někdo umí spočítat normální výplatu, tak vy jste se nepřihlásil, takže jak si to spočítal? Já ještě nemůžu, já mám brigády, jenom jako brigády, se pokusím na tím, protože... Ale i tam si musíte spočítat hodinu volnou. Jo, jasně, to je potom... Tak to umíte. To mám jako daný. A tam taky dostanete výplatu. Mm-hmm. No tak se ptám na výplatu, já se neptám, jestli děláte brigádně nebo jste zaměstnané. Jo, to je, ale ovšem, jo, tady tohleto, spousta lidí si tady tyhle ty věci neuvědomuje, jako jsem jenom na brigádě, tak se můžu nechat odebrat, ne. Ale jako přemýšlel i to, že dostanete nějakou tu pásku, nějaký ten papír, dostanete a tam to máte rozepsané, co jste tam, přepočítávejte si to. Za tím papírem tam taky sedějí lidi, jo? Většinou už je to zautomatizovaný, ale ty lidi, co u toho sedějí, ty taky dělají chyby a ty počítače občas taky udělají chybu. Jo? Já nespočítám, kolikrát se mi stalo, že mi třeba odečetli dovolenou nebo něco takového, když neměli. Jo? A tak, jo, chraňte se. To náklady na obrázek, to je zvláštní, když jo, papír a trocha těch vodovek, tak kolik to je? 20 korun, tak 30. Jo, to jo, a když děláte elektronicky, tak tam tak ta energie, ne? Tak tam to bude taky kolem těch 50 korun třeba, jo. A na ten zbytek, jo. No. 50 000. To je něco jiného. Tomu se dostanem. To jsou jiný náklady. Já jenom že jako já kreslím obrázky pro zábavu, ale moje primární činnost je jiná. A to je konstrukční činnost. A ten program, kterým kreslím 4 milionů. Takže v tu chvíli já ty náklady musím jako počítat. Ano, ale no jasný. To jsou vstupy. Ale jako dají se... já dělám 2D grafiku, nedělám 3D. Já nevím, jestli dělám 3D. Takže já dělám 2Dčko, ale vím, že třeba krytá je plnohodnotný program, který je zadarmo. A zvládnete v něm nakreslit to, co zvládnete ve Photoshopu třeba. Jo? Tam krytá dělá výborný věc. Takhle to jsou ještě jedenský věci, co já dělám. To je trošku jiný obor, ale kreativní činnost. Ale tomu nerozumím. Jo, já mluvím prostě o ty umělecké části. A já vím moc dobře o umělcích, já vím svoje, že oni tak jako plujou na tom obláčku
a když vidějí Excelovou tabulku, tak se křižují a schovávají se pod zem. No, ale bez toho to nejde. Jo? Je to jeden... Existují umělci, kteří kreslí obrazy v Excelu. Vyplnil barvama políčko a pak odzumil. Já nevím, jestli to není spíš patologický, ale... Tak jo, takže ten hlavní vklad, co do toho dáváme tady v tomhle umění, co aspoň děláme, tak to je čas. A tam po 25 letech, když se mě zeptáte, kolik potřebuju času na... Třeba ukážete mi ten obrázek, kolik se na ně potřebuje času, já vám nejsem schopen to říct. Protože v okamžiku, když si prostě k tomu sednu, a to se mnou souhlasíte, vy všichni, kdo to děláte rádi, i třeba jenom jako koníček, tak si k tomu sednete a pak je najednou 2 hodiny ráno a vy jste přetáhli ten spánkový režim a už se vám ani nechce spát a tak se na to dlouho díváte, jak se vám to strašně líbí, že jo, tak ještě u toho hodinu sedíte. Nedokážu to říct, jo, zvlášť třeba u komiksu, když třeba dělám tu Morgavsu a Morganu do 4 listů, tak já nedokážu říct, jak dlouho mi trvá, než vymyslím ten příběh, protože mám to počítat, jsem na procházku a tam přemýšlím o Morgavse a Morgani. Jenomže to je myšlenkový pochod a já myslím na spoustu věcí ještě během toho, co jdu na procházce. Tak jak to mám pro vás jako spočítat? Mám nosit stopky a teď myslím na Morganu a Morgavsu. To nejde. Tak normální pracovat, ani ten myšlenkový pochod nezaplatí. Že já třeba můžu přemýšlet, jak třeba skenuju jako něco u pokladny, ale jako to mi nikdo nezaplatí. Jo. Já vím, že je to trošku něco jiného, ale... Ne, počkat, já jenom nerozumím, na co se ptáte. Že jako, že normální práce ten myšlenkový pochod tak nikdo jako neplatí úplně. No, v normální práci ne, ale tohle je kreativní činnost. A tam se platí především za to myšlení. To je ta nejdůležitější a nejdražší část při kreativitě. Proto se to říká, tomu říká kreativita, vy tomu rozumíte. Jo? Než to vymyslíte, než to vyvinete, jo? Tak to jsou věci, které ten konečný spotřebitel nevidí. Jo? Ale je zatím právě ten kus práce. Já ale dokážu říct, když nedokážu říct, kolik ta konkrétní práce stojí času, tak já ale dokážu říct, že já tu Morgavsu a Morganu jsem schopen dělat za týden. Jo, takže mám 6-stránkový komiks a jsem schopen vymyslet, nakreslit a prodat za týden. Jo. Takže v tuhletu chvíli já už si to umím nějakým způsobem rozprostřit a vím, už mám nějakou tu zkušenost, vidím tady tenhle ten obrázek a řeknu si, potřebuji na něj den až dva, tak 2 dny. No. Protože houslista může cvičit na housle 10 hodin každý den, ale koncertovat může jenom 2. A vy, když kreslíte, jo, když děláte kontury, tak to nebo ten náčrt a vymýšlíte ten obrázek, tak to je ten váš koncept. A toho, tyhle ty energie máte na ten den doopravdy omezený počet. Abyste se bránili tomu, abyste nevyhořeli, tak občas můžete přetáhnout. Ale vždycky to něco stojí. Tak vždycky potom zaplaťte. Jestli to potáhnete takhle delší dobu, tak potom jo, potom vyhoříte. Jo? Potom ten mozek se prostě postaví hlavu a řekne dost a už ti nedá, jo, už ti nedá. Takže to, s čím vlastně operujeme při té cenotvorbě, je čas. Tak já nevím, můžeme si zkusit spočítat plat. Kolik chcete brát měsíčně? Co je hodně? Jo? Jako, prosím vás, jestli chcete si koupit Porsche, tak u kolegy, jo, ti, co si chcou koupit za měsíc Porsche, tak prosím vás, tady ne, jo, tady z toho. Tady je to za 2. Ne, no tak,
Pokud chcete být na vlastní noze, musíte mít alespoň mírně, nebo možná trošku víc, nadprůměrný plat, abyste vlastně udrželi, protože když jste na vlastní noze, vedete firmu, ať chcete nebo ne. Takže jo, plácněte kolik? 40. Čistýho? Hrubýho. Skromné. Já nevím. Vedlo se to líp táhne, ale předpokládejme, že žijete sám v bytě. Nájem, energie. Řekněme, že neplatíte nájem a že platíte prostě jenom sypo. Je to minimálně, já nevím, já výhledně platím 11 000. Se vším všude. Souhlasíte s tím? Jo, dejme tomu 10 táců. Jídlo. Kolik dáme do jídla za měsíc? 6 táců. Co nás ještě může něco stavit? Vlátky. Doprava. No, ale to má každý jinak. Nějaký finanční pouštát? A my nebo firma? My jsme firma. My jsme firma a my jsme zaměstnanec naší firmy. Protože já jsem firma Petr Kopl, který Petrovi Koplovi dává výplatu. Na to pozor. Tohle to musíte začít oddělovat. Jo, já jsem vás varoval, že to bude nuda. Tak jo, nebudeme brát 16 tisíc, jo? Vymyslíme si, určitě máme ještě nějaký výdaje. To bude třeba potřebovat platit sociální pojištění a také to věci. To je, jo, kolik to dělá dneska? 15%? Bývá vám to vždycky 15%, tak nějak, aby se počítalo s tím, jo? Jsou dneska paušální daně, já bych si každý počítat sám. Takže já teď platím ten paušál, je to myslím 7 tisíc. Jo, tak jo, dejme tomu, jo, 7. Nebo 3. Tak a jinak jako, vy jste docela jako skromný, jinak jako nic neutrácíte, jenom jako za to jídlo? No tak potřebuji se nějak oblíknout, ničem chodit. A kolik by nám tak jako stačilo na ten měsíc, aby jsme vyšli? Když tak si každý jmenuje papír a tušku a zkuste si spočítat svou, jo? Když to tady, ať jen, když narazíte na něco, čemu nerozumíte, tak... Zatím je to 23 táců, to jako ne. Nic moc, ani ten průměrný plat. Jo. Doporučuji prostě třeba aspoň tu desítku si dávat stranou, protože pokud chcete syndikát, tak je to kolik? 120 teďka? No, to je jedno, tak chci aspoň ten iPad, jo, na kterém budu tvořit, což je kolik? 40? 20 nejlevnější. Ano, já jsem to dělal za 30. Jo, vlastně to je podle toho. Doporučuji dávat těch 10. No a pak potřebujete nějaké to oblečení a potřebuji strašně moc komiksů kupovat každý tohle. A já jsem gay a muzny mají rádi luxus, jo, takže aspoň tu desítku. 3, no. Je 30. 7, 43, tak to zaokrouhneme na těch, no jo, jo, daň, jo, takže tu 50 minimálně. Co?
Jo, protože když dám 43 tisíc plus 12%, jo, tak je 49 tisíc 450. Dobře, tak máme teda 50, jo. A to vám budou kamarádi říkat, kolik vyděláváte. A ono je to minimum. No a nedokážeme říct, teda možná někdo z vás, jo, to mě jako vysvětlete, jak je to možný, říct, kolik vlastně strávíte času tím kreslením za ten den. Jo, já kreslím v podstatě jako celý den, akorát si na to třeba po dvou hodinách si od toho třeba odejdu, najím se, tu na procházku se chcem, pak se k tomu vrátím. A ty hodiny si nepočítám, to je už na té hranici toho, kdyby mě to teda jako vytravovalo. Proto to počítám na ty dny. Tak jako jednoduše, jo? Tak jako v práci. Máte nějakých 160 pracovních hodin za ten měsíc, tak dáme 50 tisíc. Děleno 160, vychází 312 korun za hodinu. To fakt není tak moc, když si řeknete o 312 za hodinu. A jestli vám nějaký obrázek trvá 2 hodiny, tak si řeknete o těch 600, tak minimálně. A když vám ten obrázek trvá den, tak krát 8, prostě, nekompromisně. Ale jo, opakuji, mluvím o tom, když už máte něco za sebou, když si budete tvořit nějaký jméno nebo tak, tak uvážíte to, jaký přínos to má pro vás vedlejší. Jsou věci, které i já jsem udělal pod cenou, protože to pro mě prostě mělo nějakou prestižní výhodu. Třeba můžu si dovolit ve čtyřlístku ten komiks propracovávat tak, že se dostal opravdu docela nízko tady pod tu cenu. Protože si nechávám autorský práva a já tu Morganku prodám ještě jednou nebo dvakrát. Jo? Minimálně jednou do knižního vydání, protože jsem si nechal autorský práva, vždycky, který k tomu čtyřlístku vyprší po třech letech a já po třech letech to můžu vydat souborně v knížce a Morganka mi neustále vydělává. Jo? Takže s tím taky počítejte. Můžete jít pod tuhle tu cenu, jen když víte, jo, a budete to brát jako investici a budete vědět, že se vám to nějakým způsobem vrátí. Má to nějakou cenu, co vám tady povídám? Nezapomenout, jo, co se daní týče, na sociální a zdravotní. Pro mě to taky byla novinka, když jsem začínal, co mám komu co platí. Takže na ty daně. A pořád si kontrolovat. Oni vám to na tom finančáku většinou neřeknou. Oni to tam nechají prostě proležet a pak vám pošlou nějakou obrovskou částku, nějaký penále. Ano? Nějaký sociální. Prosím? Jsi sociální, kontrolují nějak sami, protože já vím, že zdravotní víc. Sociální, zdravotní a daně. No ale jestli to sociální, protože já vím, že nikdy člověk se může tomu vybrat. Tak o tom nic nevím. Okay. Já se radši nevýbám. Já se radši nevýbám. A když jsem si ještě dělal daňový přiznání, když ještě nebyla ta paušální daň, ještě paušální daň, tak si nemusím dělat daňový přiznání, ale když jsem si ho ještě dělal, tak já jsem si i každý měsíc na ten finančák, protože vy tam máte každý na tom finančáku, pokud máte živnost, tak tam máte speciální účet. Jo, ten zní na vaše rodné číslo.
a vy si na ně účet můžete posílat peníze. A když se náhodou stane, že budete třeba jako nemocnej, jako úplně jako mimo a zapomenete zaplatit daň z nemovitostí, tak oni si to z toho můžou vzít a nebo travujou vás. Jo? Takže vy, když si na ten účet posíláte potom, já jsem si tam posílal jeden čas, prostě 3000 měsíčně, byl jsem jedinej z hlavy. Jsem přišel potom na ten finančák, já jsem každý rok, abych měl klid v hlavě, tak jsem si tam zašel a zeptal jsem se ty paní, co mě má na starosti, jestli tam je všechno v pořádku. A ona už mě vytala, a vy jste ten, jak platí, já nemyslím. Jo, ale za ten klid mi dostojí, já prostě potřebuji tady klid, abych no. Mě dostal za to aspoň nějaký diplom. Stačí, že mě paní na finančáku zná. Tak nechal bych to, jestli nemáte nějaký dotaz k tomu, tak bych to možná nechal bejt. A tam byly ty praktické rady, že jo? No. Tady byly ty praktické rady. Zajímá vás z toho něco, nebo se vrátíme nějak ty kreativitě? To může být veliká legrace. To mi můžete říct vy. Jsou lidi, kteří tvrdí, že s každým jednají stejně, na rovinu. Na každého jsou stejně tvrdí, stejně tak jako na každého jsou stejně jemní, s každým prostě vycházejí, ze mě to prostě bude vycházet na každého úplně stejně. Jo, budu prostě takhle razantní, tvrdý, ale na každého, spravedlivý, tvrdý, ale spravedlivý. Já tvrdím, že je to arrogantní. Pokud nejsem aspoň trochu empatický, tak jednám, nebo pokud jsem aspoň trochu empatický, tak jednám s každým, jak cítím, že ten člověk potřebuje. Protože každý máme nějaké emoce a každý z nás, to je v obrovské době, ty emoce cítí jinak silně. Proto jsou někteří lidi citliví a někteří lidi vůbec nevědí, co se po nich chce, když jako nějaká láska nebo strach. Jo. Vůbec. Říkalo se jim psychopati, teďka už je to trošku hanlivý, takže už se jim takhle jako neříká, ale jo, jsou lidi, kteří necítí strach, jsou schopni jenom vzteku a myslí si, že jsou, jo, protože oni nemají srovnání. Jo. No a vy, když budete jednat s každým stejně, tak někteří lidi nás předpapí označí jako arrogantního člověka. Někteří lidi zase jako, že jste měkký. Jo? Je potřeba ty lidi správně otypovat, oťukat a pak s nima jednat podle toho. Hrozně se to vyplatí. Zkuste si nějak jako prostudovat, jakým způsobem se dělí lidi, hodně vám to pomůže na sangvinik, cholerik, melancholik, pragmatik. A pomůže vám to, prosím vás, ty škatulky nejsou přesný, jo, to v životě to tak jako nefunguje, nejsou přesný, ale může vám to pomoct s komunikací s některýma lidma, jo, když si uvědomíte, jo, tohle je cholerik, s tím musím takhle, jo, tohle je flegmatik, na toho nemůžu houknout, na toho nemůžu, tomu nemůžu říct prostě, že jsi to posral, a protože jsi blbej. Jo, tomu to nemůžete říct, protože on si pak bude myslet, já jsem to posral, já jsem úplně blbej. Jo, když to cholerik ten na vás zautočí, sám seš blbej, pole. Jo, a oba dva vezmou tu kritiku, jo, ale oba dva jako jinak. Jo, a tam ještě, o tom to, no. Ještě hrozí, když cholerik útočí na flegmatika, tak flegmatik je houba. Cholerik si myslí, že toho člověka nikam dotlačí tím křikem. No. A na flegmatika to vůbec nefunguje a ten cholerik se ještě víc vytočí. Ale v tom flegmatikovi to pracuje. Ano. Jo, on to v něm pracuje jako vnitřně. Ale cholerik chce okamžitou reakci. Ano, a flegmatik mu ji nedá. Ale vnitřně krvácí.
Jo, to je... Taky šéf rozplakal. To je potom. Já jsem šéfa v té polerika. Jo. A tohle je krásná věc, kdyby jsme se někdy dostali k kreativní tvorbě. Tady tohleto použít právě v těch kreslených těle. Vy vůbec nepotřebujete záporáka k tomu, abyste vytvořili konflikt. Představte si, že máte, to jsme zkoušeli minule tady na workshopu, že máte 4 čata. 4 úplně stejní lidi. A máte každýho z toho jednoho ranku. A všichni 4 jsou čarodějové. Jo? A jeden je cholerik, jeden je flegmatik, jeden je sangvinik a jeden je melancholik. A vy je pošlete na výpravu. Oni vůbec nebudou potřebovat žádného draka, aby si roztrhali občanky. To je nádherný. Zkuste si s tím někdy pohrát. Zkuste si, a oni vám tyhle ty věci budou dělat sami. To je na tom jako strašně krásný. Jo? Že všimněte si v Pánovi prstenu, že ten vnější nepřítel fakt přijde až úplně na konci. Jo, ta devítka si úplně stačila. Tak jo, a o tom to je, jo, že vztahy, jinak budete jednat s vydavatelem, jinak budete upravovat vztahy s kolegy a jinak budete mluvit se čtenáři. S těmi čtenáři taky strašně opatrně, když k vám přijdou třeba na podpisy a tak, je fakt jako dobrý jemně, hodně jemně. Jo. Kolegové, pro vás můžou být obrovský přínos. Ano? Dřív potaz, co chtějí čtenáři, abych nestratil svoji vizi na komis šancu. Jako já bych to chtěl. Jako vybalancovat. No, vybalancovat, přesně, to je to slovo. Jo, já musím čtenáři, jakoby je to ošklivý slovo podsunout, co chce, ale přitom musí to, co mu chci říct já. Příběh je jako parfém, má 3 složky. Parfém má 3 složky. Hlava, srdce a základ. Hlava je, a teď budu mluvit o komiksech, jo? Že tomu si myslím trochu rozumím. Hlava je u komiksu ta grafická stránka. Přijdu do knihkupectví, otevřu to a pěkná kresba, přehledná, líbí se mi to. Přečtu první stránku, krásně to plyne, že nikde se nezaseknu. Jo, tohle beru, ale o tom komiksu mi to neřeklo ještě nic. Jenomže je hezky nakreslený. To je hlava. To je u parfému to, co cítíte jako první. Jo, to, co vám praští přes nos a řekne si, tady něco zajímavého. Pak tady máme srdce. Proč srdce? Stejně tak jako u toho příběhu. Ono nás to vezme jako i za srdce. My způsobíme tomu čtenáři emoci. A to už se musí hlouběji začít. Začít. Jak způsobíme emoci? Pomocí čeho? Interakcemi s postavami. Prosím? Interakcemi s postavami. Správně. Vztahy. Vztahy postav. Mezi sebou. Tím způsobujeme emoci. To je strašlivě důležitý. Je to jedna z těch nejdůležitějších věcí v příběhu. Prosím vás, proč způsobujeme emoce? My donutíme, aby se k nám ty čtenáři vrátili. Díky těm emocím. Ale proč to potřebují? Aby se zbavili lidi, kvůli kterým čtou ten komiks. Dejte pokoj s Dudou, to je na samostatnou přednášku, nikdo se nemluví. Dámy a pánové, já vám řeknu jedno tajemství, co máme my autoři, a to byste měli jako autoři velice brzy pochopit. Důvod, proč se vracíte ke stále stejným knížkám, proč si pořád rádi přečtete toho Pána prstenu nebo whatever, jo? Je ten, že vám to způsobuje emoce. Ale co nám způsobují emoce? Máte pozitivní emoce, máte negativní emoce.
Takže pozitivní emoce, mě mozek vypalí endorfiny a podobné věci. Negativní emoce, adrenalin. Obojí je příjemné. A jsou to regulární drogy. Jo, takže chcete být dobrým autorem, buďte drogovým dealerem. jo, ale o tom to je. A to je to srdce. A vy máte teďka tu hlavu a tu srdce má, to srdce máte vyřešené. A máte nádherný nástroj. To jsou pořád jenom nástroje. Jak sdělit, jo, ten zákon. Ten základ, co je úplně jako uprostřed toho, co vám v tom parfému, co vám zůstane. Jo, to, co zůstane dlouhou dobu. Jo, a to je, nejvá to jednoduché. Strašně moc jednoduché. To něco, co řešíte. A vy to do toho vložíte. Podpoříte to těma emocema, zajímavý charaktery, pěkný postavy, hezká kresba, nástroje. Pěkný svět vymyslíte, ale je to jenom nástroj. V některých příbězích se, prosím vás, bortí celý světy. Vybuchuje vesmír, celá galaxie zhoří na prach, my se nudíme. A pak se koukneme na nějaký divadelní představení, kde hrajou dva lidi v jedné místnosti a povídají si, a my se bojíme zakašlat. Aby jsme náhodou nepřerušili nebo o něco nepřišli. Jo, o tom to je, protože ty lidi řeší něco z vašeho nitra. A to je to, na co vy se musíte napojit. Je to jednoduchý, jo? Chcete jednoduchoučký příběh, třeba dávat dary je dobré. To chcete dát do toho příběhu. Jo? A od toho začnete. Vložíte do toho to srdce. A potom to obalíte tím hezkým obalem, tou hezkou hlavou. Tím pádem čtenáři podsunete hezkou věc a zároveň věc, která v něm nějakým způsobem zůstane. Rozumím si? Jak jsme odbočili, že jo? Jednání. Ještě, co je ten základ toho parfému? V tom parfému je to, co ti zůstane. To, když už vyváme všecko, všechno ostatní. To, co nasaješ, je to, co ti, to srdce, to je to, co ti to připomene. Napřed ucítíš něco zajímavého, pozor, něco jako prošlo kolem. A ty se toho chceš nadýchat víc. Nadýcháš se toho víc a najednou ti to připomene třeba mamíčino cukroví před Vánoci. Jo? Jo, je to takový jako, tohle by měl parfém dělat. Ty drahé parfémy to dělají. Jo? Ale vždycky je to osobní záležitost. Jo? Někomu to jako udělají, někomu ne. Ale, jo? A pak je tam něco, co ti zůstane. A to už se pak myslí s tím dojmem z toho člověka samotného. Kdo ten parfém nosí. Protože se nás záleží na tom, když čtete knížku, záleží na tom, kdo to napsal, záleží na tom, co napsal, strašně moc záleží na tom, kdo to čte. Jo, protože abych v Supermanově jedničce řekl Lex Luthor, že jsou lidi, co čtou Hamleta jako detektivku, ale pak si někdo přečte obal od žvejkačky a objeví tajemství ve stínu. Víte, kdo napsal Supermana? Mario. Ano. Vkládá se to do úst Lexi Luthorovi, ale to je jenom postava. Vztahy. Vztahy. V tomhle tom nemůžou nebýt emoce. A vždycky, prosím vás, když vám napíše něco vydavatel, vždycky, když uslyšíte nějakou kritiku od kolegy, vždycky, když budete jednat se čtenářem, ať vám napíše cokoliv, ať vám napíše něco dobrýho nebo špatného, pokud to ve vás vyvolá emoce, dejte si, prosím vás, pauzu. Napište mu až druhý den. Napište mu až druhý den.
zamezíte tím, že buď toho čtenáře třeba ztratíte, a nebo se ho už nezbavíte. Musíte tady v tomhletom být opatrný. S emocema, prosím vás, je to hrozně složitý, pokud si neuvědomíte, jak to je. Člověk se, lidská mysl, aspoň jak to vidím já, jo, se skládá ze tří částí. To jsou ty emoce, pak je to ego, a tohle jste vy. Emoce, s tím nemůžete nic dělat, už jsme si vysvětlili, nějakým způsobem něco cítíte. A je to buď silný, jo, tak buď jste hysterka, anebo jste prostě ten psychopat, jo. A nebo většina z nás je něco mezi. Jo, ale mě to prostě to je citlivější a na to je potřeba brát ohled. S tím nemůžete nic udělat. Pak tady máte ego. To je ten hlásek, který nikdy nezmlkne. Všichni ho máte v hlavě. A máte pocit, že jste to vy. Nejste, prosím vás, nejste. Tahle ta figurka, ta má přístup k vaší paměti, k vašim zkušenostem, k vašim emocím. A někdy, jako říká vtipné věci, ale jsou věci, které fakt by neměly přejít přes ten jazyk. A od toho vy jste tady takhle nahoře. To nejsou nepřátelé. To jsou vaši nejlepší přátelé. Lepší přátelé mít nebudete. Jo? Ale vy musíte rozhodnout, jo, čím se budete řídit. A dost často to není ani jedna z těchto věcí. Jo, dost často se musíte vydat úplně jinou cestou. Vy jste ten soudce, který tohleto musí ukočírovat. Jo? Tohle jsou vaše splašený koně a vy je musíte kočírovat. Jo, to je strašně důležité si uvědomit, že ten hlásek v té hlavě, který chce, abyste říkali blbosti, tak to nejste vy. Teď by se vám fakt jako mělo ulevit. Jo? Protože já jsem se tohle hlasu občas bál. A on tohle to říkal právě King, že spisovatel je ten, který nechá právě svou hlavu dělat opravdu hodně zlý věci. A podle těch jeho knížek my jako vidíme, že on opravdu dělá hodně zlý věci v té své hlavě. Ale jo, pustí to na svobodu jen v těch knihách. No, v tom, co tam? Jo, už skoro. Já jsem měl rozdat tady tyhle ty věci. A já teďka nevím. Ten není to jako definice profesionality? Tohle to. Že v podstatě, když to řeknu blbě, když přijdu třeba do práce, něco dělám, tak v podstatě těm kolegům je jako jedno, že prostě mám třeba nějaký problém jako osobní nebo jakýkoliv jiný, že mě bolí noha. Takže oni očekávají, že já vlastně tyhle ty své jako emoce a všechno ostatní jako potlačím a budu dělat tu práci, kterou oni potřebuju, abych já udělal pro ně. Ale jestli spíš takhle bych to, je tu chvíli to ego moje, že já mám ty problémy, ostatní to mají pochopit, vlastně to, že já to musím být schopný potlačit, aby byl asi ten profesionál. Já nevím. O potlačování emocí jsem nemluvil, já jsem mluvil o jejich ovládání, nebo ten ovládání, o jejich nehodnocování. Někdy je potřeba je poslechovat, někdy je potřeba je zahlešit. To by byla asi práce pro psychologa. Jo, já můžu říct, že takhle nějak jako cítím, že to je. Jak vám to mám prosím vás rozdělit? To je pro mě neřešitelný úkol. Já nevím, vy jste se do něj hlásili. Děkuji za postřehy. Kolegovi Grafikovi. Protekce. Zlobte se, měl jsem dělat nějakou soutěž nebo tak, ale jak se dostanu do varu, tak to mi prostě tak přestanu myslet. A jenom to tě kecám. Bylo vám k něčemu to, co jsem vám tady povídal? Něco vám třeba zůstane, nebo bylo něco příležitě, tak vám moc děkuji.